dneska se tady spolu, vy pomáháš mě s točením videa? Já. Tak, paráda. Ahoj, superkáři. Chtěl bych vás přivítat do krásných velikonočních svátků, které jsou teďka mezi náma. Počasí přeje, je sluníčkový, mám z toho radost a doufám, že my všichni si to užijeme úplně báječně. Co mě napadlo? Napadla mě jedna skvělá věc. A to, že se stavím za Radkem na návštěvu. Takže já se moc těším. Dneska je večer, zítra odpoledne výjíždím za Radkem na návštěvu. Radka znáte, blízknu se ve válečním speciále. A tak jsem moc zvědavý, jak se mu daří s S5, protože mě říkal, až přijedeš, nastartuje motor. Tak jsem hodně zvědavý, jak motor bude slyšet. Jak ho budeme startovat? Teď ho ještě nemá hotové. To by mě zajímalo. Takže moc se těším. Asi jsem něco prošvihnul. A zároveň pro mě má hotový pánovičky. Na ty se taky moc těším. Takže pojďte zkouknout, co nás čeká dál. Já možná nedospím ani rána, jak se to říká. Takže pragám zdar. Je to zase skvěle. Trošku jsem to tady zadejchal, ale bezvadný. Takže... skvělý Velikonoce. Jenom ještě na stůl. Jo, připrav to. Ahoj, superkáři. Tak jenom dělám šňůru. Vyrazil jsem na návštěvu krátko, jak už vlastně poznáváte, tady v okolí a jeho S5-ku. Je vidět, kolik se událo práce a že se mu docela poměrně daří. Samozřejmě pokoukneme postupy, jak to máte už v oblibě u mě. A dneska mě slíbil, že bychom mohli nakopnout tenhle motor. Tak jsem velice zvědavej, je tam motor z V3, poslechneme si ho, koukneme kolik maže a uvidíme, jaký bude jeho start, tak jsem zvědavej. Tady se to už chystá. Takže no, paráda, takže počkej. Ten přesuvník při drátu, jo, takhle. Jo, nebo ještě tak podržím, hele. Co? To není problém. Nebo bys ho podržel. Jo. Tak, úplně to máš poladěný. Takže baterky jsou. Tady to mám takový starter. Jo. Tak už jo? Jo. Chceš dát to? Krása. Trošku křiku. A nejen, že jsme se podívali na start motoru V3-kovýho v šasí Pragy S5,
ale jsem rád, že se můžu podívat i na postupy práce na motoru, který bude v totálním topu. Zatím jsem nebyl u nikoho, kdo by dělal motor takhle do šroubečku, tak si jdeme projít, co se udělalo, protože vlastně od vánočního speciálu už sledujete, co se všechno u Radka děje a jaký jsou postupy a že toho je dost. Takže uděláme takový náhled. Já se pak pokusím zreprodukovat, co mě Radek říkal, ale je toho opravdu hodně udělanýho. Tady taková kochačka bez pohybu, abych tady furt poletoval. Takhle projítí. Náhledy. A ještě takhle z vejšky. Já ho projdu takhle pohledovkou. Takže jdeme to zhodnotit. Práce se mi strašně líbí a je povedená. Když to vezmu od prsou, sám ani nevím, co jsme viděli naposledy, ale určitě jsme neviděli. Komplet postavený rozvody, všecko nový. Jak ozubený kola, vložený kolo, čep vloženýho kola, axiály samozřejmě, nový upravený s drážkou, nový olejový čerpadlo pro mazání motoru z Pragy V3 SM2. Na první pohled to není moc vidět, ale třeba S5 má redukční ventil, který je tady na M2, tak ta ho má vzadu v klice. A tady u M2 je redukční ventil ještě tady přímo na čerpadle, aby nebyla zbytečně tlakovaná klika. Takže tím se pozná M2 olejový čerpadlo na první pohled. A logicky samozřejmě je větší oproti V3-skovýmu klasickýmu. Takže to je tady nový. Spousta věcí teprve ještě nachystanejch, ale taky budou dodělávaný. Co ještě si Radek vyráběl, tak si musel vyrobit novej unašeč pro roztáčecí kliku, takže si ho oměřil, udělal závit a zbývá trošku k dokončení, protože on na S5 je poměrně často zničený, někdo ho povoluje často sekáčem. Takže tady je vidět pěkný úspěch a pěkně odvedená práce. Tak a koukneme dál. Dál můžu zkouknout třeba kompresor. Ten se teprve připravuje, takže vlastně můžeme vidět klikovou hřídel kompresoru, která je nová, nový válce kompresoru, dostane i novou hlavu, kam se zatoulal. Jo, nová hlava, ta bude taky. I vidět, že přípravek, který je otočný, jak jsme ho viděli naposledy, tak má pomocnou nohu, takže teď je motor na pomocné noze a spodek motoru už je sestavený, takže je vidět suchá vana, která už je usazená a nová olejová nádrž. Tady je úplně nová, protože ta původní byla promáčklá a poškozená, takže se koupila z Pragy V3 SM2 a je tady nová olejová nádrž. Takže postupy dobrý. Pak tady je úplně nový stříkovací čerpadlo s novou pertinaxovou spojkou a už je seřízený. Seřízený je. No samozřejmě Radek si vyhrál se seřízením, takže vlastně nejen, že má na řemeničkách označení stupňů, který sedí, je tady označení 15 stupňů, který se seřizuje, takže už je počátek stříku, ale i zároveň prostě si počkal, kdy jde píst do komprese, a měl tady daný takový trubičky a když mu vyvěrala nafta, tak věděl, že tenhle píst je, respektive válec je v kompresi a jde mě sem samozřejmě nafta. Přesný seřízení pak už bude třeba podle zvuku, odezvy plynu a podobně na ten samotný střik a zvuk motoru. Takže tohle byly postupy ohledně střikovacího čerpadla a to už je usazený taky. Takže to je tady ta strana. Na vršku se pracuje fest a jsou tady daný
A teďka nevím, jestli nový nebo vejbrusový válce, to se již tak zeptám, abych zase nekecal, ale možná, že jsou válce úplně nový, ale písty jsou taky nový, tak to bude nová sada, takže ty už jsou taky daný. A když takhle se podívám, nechci tady nějakou extra štrachat, tak je motor tak pěkně udělaný. Zatím jsou daný písty bez pístních kroužků, protože ještě se budou vkládat podložky. No a to se dělá nejlíp bez pístních kroužků, aby se mohl válec lehce nasadit a sesadit a mohli se dávat olůvka a podle velikosti olůvka vkládat podložky. Radku, já se zeptám, máš, že jo, no, úplně nový válce. Válce jsou po výbrusu, myslím. Jo, takže po výbrusu, aha. Takže budeš mít už něco větší vrtání než 115 mm. Můžeme změřit. No, já jsem právě teďka nevěděl z hlavy. No a chtěl jsem vám ukázat, kde motor krásně lehce protočit, že já ho vlastně vezmu jednou rukou. Já doufám, že to nic nepokazím. Je vidět, jak jdou rozvody a jo, hele. A koukneme se, kolik schválně má. 115 přesně. Přesně 115, takže jsou úplně nový, to nebude výbrus. Nebude úplně nový. No, úplně nový, ty jo, paráda. No a je vidět, jak prostě, no, já takhle udělám záběr. Že motor jde úplně krásně, že se měnili jak ložiska na klikovým hřídeli a všechno, takže to je nádhera. To je pohled, hele. Teď si dávají fandové super kochačku, ty jo, mají sůl, nejsou tady. No a z druhé strany toho tolik není, takže tam se toho tolik nestrojilo. Ale koncept je skvělý, takže vlastně se blíží nasazení úplně nových hlav, takže to bude v naprostém pořádku. A pak už jenom vrcholová kompletace. Takže takhle za mě úspěchy skvělý. Samozřejmě na motoru je udělaný to samý, co u mě, takže vzadu je přechod, že už není labirint, ale je tam simmering z Vitonu, výborný. A ještě tam byla jedna úprava, teď mě to vypadlo z hlavy. Já si třeba vzpomenu během videa, no, co si vzpomenu, ale postupy jsou skvělý. Já tady mám nějakou práci taky takhle připravenou. Mám tady nějaký ty svoje... Došla mi slovní zásoba. Já už tady mám prostě hotový pánve, no, ojnic, takže to už je taky připravená věc, takže výborný. Pak tady jsou silem bloky, které vlastně Radek přelisovával, takže vlastně jsou původní litinový klece osazený novou gumou, takže výborný. Zachovalá podložka ve spodu, tak jak má být, takže postupy super, takže takhle vždycky vylisoval starou klec, očistil a dal novej silem blok, takže výborný. To asi myslím, že je to, co by takhle z mýho pohledu. A když si všechno mě napadá zbyt a by tak ještě a pak řeknu, jak co. Jo, tak už jsem si vzpomněl na tu druhou věc, kterou jsem vám chtěl říct, že máme s Radkem na motorech stejnou. Tak nejen, že to je ten simmering, jak jsme probírali, ale je to vlastně i nový kroužek gumovej tady mezi nádobkou a suchou vanou. Takže vlastně Radek nechával vytočit z gumy jedné firmy, tady ten kroužek novej, protože na S5 je o něco větší než na V3 a sehnat nejde. Nebo nedokázali jsme to takhle. No a abych nezapomněl, tak si ještě doprojí částkou, protože jsme zatím koukli na start motoru a rád bych ještě ukázal něco na autě, jak vypadá takovou správnou kochačku, jak se to od Vánoc celý změnilo a posunulo zase o velký krok dál. Takže jdem to prošmědit, jak to tady je teďka provizorně udělaný, aby pak bylo znát, kolik vlastně Radek udělal práce. No pak to není vidět, když to je vidět v celku. A tak to obejdeme. Takže převodovka schovaná pod trochou špíny a oleje. Tady je taky vidět pomocný táhýlko na vracení spojkovýho táhla. Ukážem si, jaká je vůle. Vůle tady vsazení. Ruční brzda, jak je rozkuchaná. No. Jak to tady celý vypadá s silem bloky, v jakým jsou stavu. Převodka, jakou má vůli.
No. Uložení spojkového pedálu. Kdybych měl větší sílu jednou rukou, ukázal bych Hammerka i svisláky. Ty mají taky vůli, taky se budou dělat. Tak budeme zepředu. A motor. Tady je štítek, co je strašně zajímavý. Tak ano, je to V3S-ka, i objemem to sedí. A je tady rok výroby 1991, to je hodně zajímavý. Takže takový mladý motor docela. Koukám, že se tady pletu, ale dobrý, vešli se. Tak. Tady z druhé strany koukneme. Stříkovací čerpadlo zatím vzatý, to se zase bude vracet zpátky, to je vzatý z motoru Praga S5T, takže to je tady zatím jako kvůli proběhu motoru, takže to není součástí motoru. No. Bezva. Filtr, tady je fréma vidět na chladič oleje, jsou tady nálitky. Nádrž posunutá trošku víc dopředu kvůli hydraulické ruce. Moc pěkný stupačky. Těžko říct, jestli jsou tady původní, že by auto mělo málo naježdíno. Bečky, co bych vám ještě takhle ukázal? Jaký jsou postupy? Koukneme z dálky. Jo, postupně bude z auta krasavec. No a kabinka je nahoře, pod plachtou. A máme večer. Prýma jsme si pokecali, pobavili jsme se, super, byla zábava. Zase se něco přiučil, něco jsem okouknul. Takže sice skvělý. Doma mě teda kapánek pochválej, trošku jsem se vrátil díl, ale to nevadí, stálo to za to. Doufám, že se vám líbilo video od Radka, jaký jsou postupy. Určitě zase se budeme někdy věnovat návštěvě u Radka, jak se daří celá situace. No a já vám okouknu, co jsem si přivez. Tak, tuhle perfektně odvedenou práci. Takže pánvičky jsou top, výborný, projetý na požadovaný rozměry kliky a mám i opravený tady ty čípky. Tenhle čípek, ten už byl prostě vymačkaný, opotřebený a díky tomu pánvička se kapinku kinklala a tak mám tady ty čípky udělaný nový a budu precizně usazovat pánvičky. Takže to je skvělý, no. Snad se motor zase trošku stíší. Takže Pragám zdar, doufám, že se vám videjku bude líbit a líbilo a mějte se superkově.